Zde mi můžeš dát donate. No a klikni na to tlačítko. Jo, už to jde, no. Dobrý. Už jsi založil PayPal. Počkej, ty si vezmu sluchátka, aby nebyla ozvěna, počkej. No a klikni na to tlačítko. Jo, už to jde, no. Tak určitě. Sorry, to byla Trošku ozvěna. víc toho kočičího štěstíčka. Nemusel bych chodit spát. Hele, můžu toho Rengara teda. Michale, No, co? můžu jít Rengara, prosím tě. Jo, jdu na mít. Mě pozvi. Čím to jsem tam dal na ten stream, vidíš to, follower. Last follower. Followers. Hustý, ne? A ty vole, ten sub tlačítko, ty vole, to musím dostat partnerství s Twitchem a to jak dostanu? No. Tonight we hunt. Jsem tady zatím, jsem si hrál s tím. Jako mám tady hustě upravený chat, koukej, hele. Jo. Kde je to Schwarz mama? Nevím, poslední follower. No ale máme na junglery. Tak ne, dobrý. Co, oni to lívli? No. No lol. Nechci, aby mi někdo dal donate, to chci zkusit. Mám tě pozdrat od Dikči. Jo, jí pozdravuj taky. Tonight we hunt. Ali Albers was named game MVP, 3 receptions, 56 yards and a score. These Chicago players know how to drink. This is bring the game. She's a midfield. Ježiš. Co je, proč tam běžíš od mě smajlíka? Wow. How's it going? Ach jo, zase. Co opravdu. Tonight we hunt. Překlop, dobře.
Chci ten subscribe. LBFL, to je cože? Wow. What? Vlastně chápu, to potom zmizí. Jak se Míšo, jak se máš? Míšo. Haló, Co? máš hotový ten dějepis? Jaký hotový dějepis? No, byl Ty ty papír z toho dějepisu. Já nevím, jestli vůbec mám ještě. Počkej. Ne, to je udělaný. Tenhle taky. Já nevím, kde jsou. A já asi nemám. Jsem asi ztratil. To stejnak není na známku. Jo, tady jsou. Nemám. Tady jsou, nemám. Já si to píšu ve škole, tam skoro nic nebylo. Mě to nebaví hledat. Tyjo, tam prostě jsme taky rankera, co děláš prdel. Jo. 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 Oh! Flash. To jsem čekal, že ho nezabiju. Jí pomoc. Jo. The scent of prey. Rengar to asi nevěděl, že může Rengar skákat z křoví. Jo no. Měl to, kdyby já bych to udělal tak, že bych vyšel z křoví, ty bys na mě skočil a až potom bych se flashnul.
Ještě jednou, jsem tě nevnímal. Že nejdřív bych vyšel z křoví a až bys ty na mě skočil, tak potom bych se flashnul. On se neflashnul. On se flashnul, jejich Rengar. Fakt. Jo. Catch their trail. Co to je? Jdeme ze první hra, jsem nerozehřátý. Už to jde. Only the strongest. No jo, dej si poťáčky už. Lol. Nějaký levej ten jejich Rengar, ne? Ne, já jsem moc dobrý, víš co? Jo, jasně. Na to, že ho hraju poprvé. Říkal už, jsi včera koupil, ne? Ale včera jsem to ani nehrál. No. Aha. Kolik má těch poťáků ten Z? Lol. Detrakt dostal. Rekt. Jsem ho porektil trošku, no. A to se stává, já rektím všechny. Walk the killer's path. To se těším na ultinu. Já taky. Já se těším na pátek. Proč? Protože bude to poslední den. A potom máme 2 dny volna. Určitě v pátek je poslední, cože? A potom je sobota, neděle. Volno jako. Je takhle, ty jsi... Jsem přemýšlel, že bych zkusil někdy AP Rengara. Čeká je Rengarová pasivka. Ne. To z toho keře, ne? Jo. No tak to vím. Já věděl, že řekneš ne. No do prdele. Ne, musím mít double kill. Fuck. Fuck. Monsters can be made. Nie. Au. Walk the killer. Jak tam pije ty poťáky, lol. Kdo? Ten Z. Takový pojišťovací stůn. Ten Ezreal. Catch their trail. Ne. Han, má tady ještě vůbec ten, ty itemy, jak je mohl jakoby skákat dál z keře, Rengar. To nikdy nebyly. To byl junglerský item. Ne, to byly, že jsi mohl pokládat dál wardy. Dál vardy a pak, že jsme větší Ne. dosah na skok, jo? Barbaris použák majnil toho Rengara. Tak season 1 možná jo, no. Season 1 ne, to nevím, co to byl Rengar. To bylo tak třetí, čtvrtá.
Víš, kolikátá To je ještě to tohle? bylo, jak dávali ty vardové, ty džungorský tam je, jak dávali to. Vardy. Kolikátá je tohle? To je 6. sezóna. Ach, ten Zed je zase mrtvej. An enemy has been slain. Killing spree. Tím baví, já furt chodím do dveře a skáču na minone a tím je zabijem. Čum. Koukej, hele, hop, Já vím, také se to dělá, no. hop. A true hunter never rests. Monsters can be made to fear. There is the hunter and the hunted. Ve srovnáš oba dva zapneme ulty. Au. Ten damage. Lol, teďka přišel ten Z. Ten Z teďka přišel. Vidíš, co píše už? Co? Fuck this. Že on hnedka přišel na linku a hnedka chcípnul. Only the strongest. Ally has been Walk the killer's path. Ten Rengar Max se healy určitě. Už to ani normálně, aby se takhle healoval. Lol, on se flashnul. So much bloodshed. This is my kind of place. Catch them. 4-0 je. Na bot. Tak nejdu. Jdeš moc skilled šampa. Nejdřív mi říct, co to je skill, to pak se budeme bavit. Je, ten Rengar, no to Mého B, ten je pochůdka. Zabil tady pár minionů a už tam jdu taky. No pozor. Co se jde? Tak si divit. Zede. Stupid Z. Co to je Vosliku, co jsi mi to sem poslal? Dělá něco. Já. Ne, ty ne. Vosliku, co jsi mi to sem poslal, napiš mi to, já se na to nechci koukat. unstoppable. Ty jo, já nemám flash. Jsem musel dát na to Zeda. Ty jo, hele. Teď si tě zabije ten Rengar. Hezky, hezky. Hezky tě zabil. Double kill. Gogorep, jo, to jsem slyšel, já jsem to chtěl poslechnout, zapomněl jsem na to. Díky. Že ti poslal. Gogorep, Gogo udělal písničku. Je.
Ty koukáš na Goga, jo? Ne, Já taky ne. nekoukám vůbec na YouTube. No. Já koukám na YouTube, ale na Goga ne, protože se mi nelíbí. Jo, taky ze začátek toho klipu. On je skvěl. Viděl to. On je follow. Díky, díky. Máš zač? To bylo ten, nebo ty to nebyl nemohl. Proč? No ty už mi dal dávno. No, ale... Já vím, já jsem to nebyl, no. Nemá flash. Ta tureta si střílí do těch minionů, jak chce, ono to vůbec nebere postupně. Konečne nový deň. Šanca niečo spraviť. To má víc klíku než Z, tím dohříz. Je len si sadnúť na riad. Tohle tak easy game. Popláchnem tvár. Aspoň sa šťastne tvár. Hejtero, nedaj šancu. Povedz si na to Vy jste teda má. potom nakonec ještě ten fotbal hráli, jo, když Pozor jsem na musel mňa, jít set, jo. nikomu never. No, Nemaj nekas. strach. Posúvaj level, posúvaj level, posúvaj level. Čo ma čaká limuzína? A to má Sobotka ještě štěstí, že si tam nekopal, když to Veľký pár, veľký pár, Vítr se to taky. ale povzrietem ako vták, je to len v tvojej hlave. Myslí, len pozitívne, nebuď kyslý, je to len v tvojej hlave. Myslí, bam, ideál máme istý, je to len v tvojej hlave. Myslí, len pozitívne, nebuď kyslý, je to len v tvojej hlave. Myslí, bam, ideál máme istý. Šaňo ženy, hudba, dobré auto, tepka igelitka a vrak prejdený tankom. Vlastný šofer, žiadny stres, sedím vzadu. Alebo šedý svet tam, kde nemáš náladu. Never pochybám, ty nie si ovca. Je Herald. Prokresloveného Herald. lovca. Hej, ty pochom raz sa budeš sviať. Sny sú jedne, čo ti nikto nesmie vziať. Je to zlé jak červené banány. Ne, ty debil, nech to. Pracuj, nech je to za nami. Ty Myslí seš. pozitívne. To by měl ono můj sa bej. zadári. Tak daj do toho všetko. Srdce, celú mysel, aj keď je cesta, klukatá jak zetko. Hodiny tréningu začnú mať Zabína. zmysel. Do toho idem si preto, zdrhám z auta, nechcem geto, sadnem za počítač, pomaly a Je, kantina, je. časom nadúpané štúdio jak Quentina Tarantina. Ľudia ma budú poznať, milión odberov, aj skôr iba sen, každý deň pa záberov. Edit, každý deň snaha, ale Je to šiška už všel, úžela. stúpam jak para. Je to len v tvojej hlave, myslí, len pozitívne, nebuď kyslý. Gogo nic moc, teda, moc mi to nelíbí teda. Gogo je noob, Gogo je noob. Du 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 du. Gogo je noob. Hele, vlastně jako proč mi blokuje? Proč mi blokuje ještě zprávy, mi řekni. Ti zprávy. Ne, vlastně jak mi blokuje zprávy. Tak mu dej pryč mečík. Já si to udělám. Ti tady nepřevezme stream. A Z chybí. Ne, už je tady. Hop. No. Oh fuck. Lol, já jsem to flashnul do ní. Což já chci, Co to bylo za flash, ty vole? Doufám, že jste to neviděli. No asi dokouknou na to. Já jsem to flashnul do ní. Čum. Jaký boty na toho rendera potom? Armor. Soulful AD. Jo, tu poslední zablokoval dobře, ale tam ty dvě nemusel teda. Jo, vidím, tak proč mi to vyšlo takhle poslat 1000 korun, tak mi donejtni, jestli jsi takový borec.
Jestli, že máš na tohle psí, tak mě fakt donejtni. Můžeš, máš to v popisku streamu. Já zase tady nemám pitíčky. Hej, Vaslíku, když dostanu sub button, nevíš? Jde mi ten timeout. There is the hunter and the hunted. Shut down. I seek only the strongest. Cože? Kdo mě zabil? Kdo mě zabil? To já nevím. Hej, cože? Hej, to ne, ale teda. Teď já tady nebyl, jak mě mohli zabít. Lebo avk, sur. Or I go avk. Cože? Když jsme to vyhrávali 50, proč jako teď a? Teď máš 4-2. Proč chce jít a? Bacha, si tam jdou. Bacha, tam. Si do tebe letí tak. Flashni to do ní. Ty jsi na ulti, no to bylo škoda. Kdybys to do ní flashnul. Jo, čusmí se. Já jsem to do ní neflashnul. Ale kdybys to do ní flashnul. Ne, nemá flash. Je celá kráva. Bůh. Děláš srandu. Ještě zjet, jo. Lol. Oni se mě bojej. Lol. Tak ale jdi někam. Já to nesnáším to zda. Tak mi z toho vyskakuješ, jo. True hunter never rests. Mám lepší ulti, no už. Ale Zed nemá ulti, no. Oh man. Walk the killer's path. Shut down. An ally Lol, easy. Jsi mrtvý. No ale Zeda jsem zabil. No na mi toho Ringera. Když má jenom 2-7. I seek only the strongest. Catch their trail. ally has been slain. An enemy has been slain. True hunter Ještě nezabili tu krávu. Ještě mě. No do prdele už zás. No to jsem...
to kurva bylo? Teď jsem vůbec nepochopil, co se stalo. Co je to můj zílový? Prošle pryč. Comfort breeds weakness. Ty vole, dobrá. Co? Teďka vážně ne. Ale tak za 20 minut, jo. Možná za 15, já tě zavolám. Ups. Možná mi trefil, chcípnu. Hlavně, když jsi tak dobrý. No. Cože, jak zdal ten auto, tak mi To byla řekni. hydra. To byla hydra, to nebylo to tak. Tak to jo. Už mám 5 smrtí. Já už jsem na to přišel, co to hraje v Číně. No jo, Quinn, poletíš naproti mě? Co pak, poletíš mi naproti? Co pak? Myslím si, že to mají lepší. Jo. Your team has destroyed a turret. Co ten Z? Je. Ten Rengar, on tam pušuje, hej. Už tam jdu. No tam jdu Z. Já běžím zabít ty miniony rychle. Mají tam spíš pomoct. Nedostávají. Je bučko. Hezký. Enemy triple kill.
Enemy quadra kill. Enemy penta. No. Dělal jsi to. No já jsem viděl, jak jsem zabil Zeda. Oni sem půjdou asi. Pomoc! Tak já ti nemůžu furt pomáhat. Pomoz mi ty vole. A jak? Stun, džeba. No Džeba, tak teď máš džeba. stůl, no už má stůl. Já ho nemůžu dát hned. Aha, musíme třeba po 1000. An enemy has been slain. Dej mu ten autoatak, no hezky. A je to Worf pro mě. Takže on dal na mě shutdown a potom jsem já dal hnedka na něm. Já. Má nějak rychlý autoatak jejich Rengar. Má Jomus. Hm. Ty vole, mě zajímalo, já chci ty vole, ten button. Subton. Button, protože ten Haxadr mi určitě dá sabal. Já už si myslím, že mi ho dá určitě. Hadraxon nebo co? Haxadr, Vladimír, Ty rád sabal. určitě. A jako k čemu zatím je mu sub, když nemáš žádný výhody nic. Tak tomu myslím pomůže, že já tam ty výhody dám, jo. Musím dělat ty nejdřív, aby měli nějakou motivaci to rád. Ne, tak mu myslím pomáhat, že jo. Ty dneska mi poslal to na Skype tu. A tak takhle subscribe z začátku, to je zbytečný podle mě. Jde akorát hloupí lidi, Hej co? kámo, já jsem dneska říkal rodičům, že jsem našel nějakou webku za 2000, ale že to je jaký, že to je prostě moc drahý, že to ne. Že jo, a vypadalo na to jako, že by mi to tu faktiku koupili. A to je 2000 hodně za webku, nebo Jo. co? Ty ale jako to tady tahám tak jenom sám, nebo co? Ty vole, cože? To mi zdá, že nic jim neděláte vy, ale... Já dělám, ale když já do nich nemůžu jít první, že musí jít brown, že jo. To já to tady nemůžu bránit sám, vy jste všichni mrtví. A budu za chvíli. Už vyměnil tanky, tyjo. No a tak to je mu něco. No. Ne, nemám ten dělpis hotový. A můžeš mi psát doma do Twitch chatu, jestli chceš. Teď nebo jsem se dělal. Chci někoho podchytnout, on bacha Rengar. Ne, asi nějak takhle. Ty vole, co to je s tím Rengarem? Teď měl 2-7. Ty vole, co děláte prdě? Ten Rengar měl 2-7, co jste s tím udělali?
Je to na streamu. Dobrý. Já ani nevím, proč jsem to flashnul. Bude skákat. Viděli to? Viděli to jeden lid? Jeden člověk to viděl. Ani se podle něj ani tady jako nekouká. Dřív tam toho Rengara 1v1. Ne. On je 18. Vůbec nemáš Ty faru. hajzle. Ty hajzle. Ne, ne. Pomoc. On se flashnul. Ah! Lol, počkej, oni už takhle končí, to ne? Ježiš, oni to končí, jo. Lol, co to by... Počkej, kde Co to bylo? Co bylo co? Ach jo, to stejně ty. To máš zničeno. To začíná i Rengar, jo. Nevím to tam. Strike when ready. Collection. Your inhibitor is respawning soon. O, jsem se ani zapnul ulti. Teď jsem se už učil, mamino. Mami. Ráno asi taky se kouknu na něco. Baron, Jo, jdem. nemají tanky. A jo? Ty krása, ty jsou velký tam. Mám blůčko, takže spelu. A pak. Wow, zapte ho. Zapte ho! Nechoďte do barona. Ten Brown. Kurva. The scent of prey. Fuck. Justo! Jo. Rengar pova! Já, vedle. 1300 kryt. Na to. Ty krásu, taková Rengar pova. Jaká Rengar pova. Ty jsi to nedělal, jak jsem rozsekal. No co je pova? Pova jako power. Jo, aha. Ne, teď čurákem. Nic nezebral. Úplně mi Rengar.
true hunter never rests. Počkám, jestli tady někdo nepůjde. Mě zajímalo proč. Jde tudy někdo? Jakože ne, jo. Jsou tam na botu. Teďka pušuju top s milionama. Ally has been slain. An ally has been slain. Hele, Queen. Jdem jí. Jo. Já jsem hitoval věžku. Já jsem ji radši zabil. No já jsem hitoval věžku celou dobu. Půjdem. Můj draka. Nevadí. $341 autoatakem dává. 470. Utíkej. Mám bacha zde. Jo, jak jsem mi například to zra, to bylo hustý. Ježkuči, já jsem LeBlanc, hoši, v klidu. Nepingujte na mě Rengar tě zase. na ty to. One shot. Bacha. Udělal Jsou tam prdel. všichni. Viděl jsi ten flash? Ne, ale vím, že tam jsou On všichni. mi to flashnul asi, když jsem měl 20, když jsem měl Lol. 20 HP, on to flashnul. Máš tam Rengara, jo? Kde? Já bych moc zabil mýho klona právě. Proč je všichni tak chtěj? On jak je? Můj klon hnedka se spawne a jde rovně, víš co, tím směrem. Když jsem klikal, tak on ten Ty Rengar, hajzle! jak ten Rengar jak je hrozně rychlej, tak on mi Ty zabil vole, ho toho klona. nezabil. Ten jejich Rengar ale je dobrý, no. Ty buildíš asi, ten Black Cleavers asi na něj nebuildí. No co? A co mám postavit jako poslední item? No já nevím, já Rengara nehraju. Slain. Co mám postavit jako poslední item? Nevím. Statik? Lol, kdo feednul tu Queen? Mám postavit statik. Asi jo. Ne, Last Whisper bys měl, Last Whisper. Statik ne, Last Whisper. Lol, my jsme prohráli. Your inhibitor has been destroyed. Hej lol, nás Whisper má, no. Lol. Má novej, no. A který mám postavit potom? To je nakryt. To je jedno už. Ty ten, co má on, Lord Dominic. Aby jakoby měl ten penetration, armor penetration. Ten medvěd je hrozný tank, jo. Ne, zase jsem se rozebíhal. Ale to je dobrý film, docela. To byla dobrá hra celkem. Čekaj, já tě pozvu. Já už jsem tě pozval. Jo, jo. Hej, počkej, jde mi práva. Proč? Tak nic. Nemám. No, už máš. To je Niacin. Tak to startni. Co? Startni to. Co je? Zajímavý.
Tonight we hunt. Takže první mám teda stavět hydru, jo. Michal, No to ty jsi stavěl dobře, akorát druhý směl jít jomu, no. takže hydru jomu hnedka mám stavět, jo. Ne, hydru. No, co dělá ten Garen? Tyjo, už jsem se lek, tyjo. No. Co je? Taký týpek, je ve škole, že jo. A ten začal hrát tam CS a na plátně to pustil takový, to promítá. Paníčelko, zamávejte. Jo, jak tam hrál Kantra, jo. No hned Andrane na plátno, řekl mi co vypráví, ani o tom Teď nevím. jsem se na to díval. A potom řekl zamávej do kamery, pančelko. Jo. Can I help you? Can I help you? Look at those cute buns. I was talking about their hair. Bang, bang, it's true. Wait, did you just say you trying to bang? Oh no, it's a stop. We can bang, Oh girl. dear God, that's a Bang, lot. damn, that can't be real. You wanna see? Oh man. Girl, I'm trying to kick it with you. I'm trying to kick it with you. Man, I'm trying to kick it. Hey, nigga, come look at this. Yo, I'm in that big boy, bitches can't rent this. I floss every day, but I ain't a dentist. Your whole style in the book. So man, what did you see? Big, big booty, but you got a big booty. Ooh, big. Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no black. Girl, your booty ain't real, is it? Yes, it is. All right, let me feel it. Big booty, small head. It's real. Bruh. Come on, man. What this? That was the last one, I promise. Prej, vedry, čau holky, možná nemám největší svaly, nebo nejlepší vzhled, nebo dobré srdce, nebo nejlepší povahu, nebo peníze, nebo, Dobře, nemám nebo nic. největší penis. Dobře, nemám. No, už jsem to sice Starý, viděl vole. už dávno, ale super dobrý. Si pamatuju, jak jsem psal o Vedrym slohovku do školy, tyjo. Cože že? Když jsem psal o Vedrym slohovku do školy. Proč jsi psal slovku do školy? No, musím napsat Ty zase mám proti sobě Rengara. Počkej, aha, jsem konáš tím. Aha, Jackse tam mám. Ach jo. Koho mám na bidě? Týma. Ne, Orianu. Týmo je support. Ne, Týmo. Týma nevím. I seek only the strongest. Jaký je čas? Čím to jsem tam napsal? A true hunter
Vidíš to? Nemáš připlou scénu. Jo. Kurva, ty jsi mačkal F3 předtím. Ach jo, hej, čím jsem napsal do chatu? Čekej. Nazdar. Ne, co jsi napsal? Ne, myslím ve hře. Proč smutnej smile? Myslím Znám. ve hře. Jen čus Haxadre, nazdar, kámo, už jsi tady, jo? Jsi tam nenapsal. A ne, do chatu do lolka, vole. Jo, aha. Čekej. I have... I don't see my mana, Máš blbý, že nemáš Ale mana. Haxadre máš potom chvilku čas, mě napadlo, že by teď dneska bychom to mohli zvládnout, jakoby. No, prostě nějak se na tím donate. Už jsem si udělal, už mám donaty, podívej si klidně, můžeš se podívat, že už mám donaty, ale ne, subscribe nevím, jak mám udělat, to asi musím dostat partnerství s tím s Facebook, s Twitchem. To nevím, jak to mám dosáhnout. Podle mě, že budeš nějaký počet followerů. Třeba 1000. Fuck you. Já nemám midaře. Já se nudím. Máš first blood nebo já, víš to? Jdi do něj. Teď nic nemám, žádný spell, ale. Je jedno, utíkej. Je mrtvej, utíkej. To jsi nemusel, ale. No ty bys ale... Zabil bych ho. A proč do něj, nebo proč neutíkal? Protože bych ho zabil. Ty vole. Že jsi to zahrál blbě ty, ale... Jo, jasný. Jo, ale vůbec tam neměl takhle chodit, aby na tebe skočil. Tě vůbec nemusel zabít. Já jsem se do ní staknul, že jo, a healnul jsem se, dal jsem mu stun. Dal jsem mu stun a pak bych ho zabil. To ignitenul jsem ho na všechno. Tak to by tam šel zbytečně potom. No to jo. Jo, hele, ty trofeje, když zabiju 6 lidí, nebo 6 asistů, tak si mi zvětší range o 125. Když budeš mít 6 asistů, jo. 6 asistů nebo nějak 6 killů. Prostě 6 stacků. No, ten dostává. To Co? přišel jako teď, jo. Bych mohl zase pryč. Scent of prey. I seek only the strongest. Tělocvik OP. Kdy jsme dneska měli tělocvik, ty? I've heard the kill. Co jsi udělal, nebo co se ti stalo, že pojedeš na úrazovku? Protože mám 6. A true hunter never rests. Ne, nestraš ho. Walk the killer's path. An ally has been slain. Dík. Jej, vybíjená. Vybíjená.
Nechtěl bych. Já jsem jsme dneska hráli fotbal, já jsem jednou kluka nakop, tyjo. Ten furt do míče, trefil jsem mu do nohy, tyjo. Lol. Je to směl vidět, jo. Já jsem si napřel, že vystřelím, že on kůča mi tam ten míč prostě ukop a nechal tam tu nohu, jsem ho tak nakop do té nohy, tyjo. Kučasky, jo. Je to, že může šestka. Jo, já budu taky. Kdyby se tě nebal, tak ti dá podle mě. On se mě nebál právě, že? Mohl dát kveč. Jsi to nějak do něco tím nalít. No a viděl, jak dával do tebe ty auta, taky úplně opatrně. Ty vole, master. Ten Nocturne nemá masterky. Ten master je levej. Mě šel Davey. Sice mě zabil, ale chci tu. Jdeme, jo. Dělá srandu. Ten auta tak jak letěl. Jsem to ani zapínat nemusel. Měl být můj ten kill, ale. No bylo to, no já jsem to tam mohl zabít bez znalnice sám taky. Ten Jax. Koukej, jak to dělám já. Tady si vyléčím. To se vrátí. Aha. Ten Rengar na topu není tak špatný, jak jsem si myslel. Čekal jsem to horší. A Jax, pojď. Já Jax, kurva, teď pojď. jsem vyplácal to. Vážně jsem musel letět. Enemy double kill. An enemy has been slain. Opravdu trapná ulti, no. Tak farmy, ne? Byla opravdu úplně nejtrapnější ulti, na co jsi kdy viděl. No tak teď máš mít, teď co zabít, když jsi tak dobrý, no. Už prostě do ní nešel, tady jsem taky. Ty vole. Jak to, že to je 7-9? Vedem o 2 killy. Jo, ten bot lane, aha. Jestli ten bot lane, no. Ten bot lane, jak to může prohrávat? Hej, tu mám Lol, double buff. Týmo. Co tady dělá Týmo? On byl Lol, oni mají support, týma, jakoby. aha. Lol. Se nevědí, že mají týma. Já mám jenom 72 APček. A ještě nic nemám. Máte tu vejný enemy tam. Jste snupíř. Jste jelimáni. Co dělá master?
Jo, tak mi pomožte, ne? Lol, opravdu. An enemy has been Ach jo, tak to je dobrý, no. Nechaj mě umřít a potom ještě Morgana stealne kill tam, bejný. Já si myslím Ečko. Ach jo, jistý. Mám kubek mobility. Jo, no, ať ta bejný prodat tu skin. Mám kubek mobility nebo ne? Ne, jo, kupuje si to. Hej, vypadněte z toho midu. Monsters can be made to fear. Lol, proč to dal i na mě ten jed? Ale Vladimíre, prosím tě, kdy dostanu sub button, to až budu mít nějaký partnerství s tím, viď? S Twitchem. To zjistí na netu, ne? No já jsem tady koukal, nic jsem nenašel, že jo? an enemy has been slain. Whose head shall I take? Fast. There is the hunter and the hunted. Takový čurá tohle. Ano, musí dosáhnout určitého počtu followerů, a nevíš kolika. Mám jich 24 už. Ach jo. Shut down. 24, tyjo, tak to ti ho asi dají hnedka, tyjo. Aspoň 1000 podle mě. Když jsem ti říkal, že to je hrozně zbytečný, když takhle to máš hrozně málo followerů. Co je zbytečný? No mít subscribe u tebe. Aspoň mám donate, to mi stačí. A true hunter never rests. Pro 1000 je asi moc prej. Já si taky myslím, že do 1000 ne. Ne, drží. Ty jo, bylo dobrý, to bylo kam stovky. Jo, myslím, že podle... No tak 500 vzhledu. možná. A když 1000 followerů je potom hrozně málo, jako třeba když Hardinných má hrozně moc. Těch má asi Třeba 20 86. 20 tisíc jich má. Oh no, jich 86 000. Jak to? Jsem na ně včera koukal, ne? Okay. No tak 86 tisíc, no. Kdo tam je? To stejný. Ach jo, ten botlane. Jax ti chybí. Lol, ten Jax je tak mrtvý. No jo. An enemy has been slain. Ach jo, ten botlane. To si děláš prdel. Hej, to já nevím ani mastera. Ty jo. To chtěl bych zkusit, jestli mi funguje ten donate, jo. Ale. Aha. Shut down. I seek only the strongest. Už mi
by sem dál, podle mě. No dobrý, nejde. Jo. Nemůžu být všude, jo. Catch their trail. An ally has been slain. Another piece for my collection. Ty vole. The scent of prey. Ne, za mi to vypadlo. Shut down. Shut down. Shut down. Lol. Vždycky oni neskočili na to. Tak, to nemusíš mi hnedka dávat donate a prostě dám si to, jestli prostě fakt dostanu peníze, no mě to prostě, nemám mě to. Jestli si to potom můžu nějak vybrat, nebo já nevím, jak to funguje. Z PayPalu se to podle mě nevybírá, ne? Já nevím. Nebo jo, vlastně musí asi. Ne, vlastně ne. To máš vlastně jako na účtu. Nebo možná jo, ne, potom Já plance. nevím. Ale to máš spíš jako na hry třeba, víš co? Že třeba kdybych ti tam poslal donate 1000, a tak třeba kdyby si hrál Shake a chtěl by si nabít houbičky, tak tam dáš přes PayPal za 200 a ono ti to z toho 1000 odečte. Víš co? Jasně. Oj, šejka, ty vole. Já vlastně to nebudu posílat do hry, protože spíš, já nevím na co. A ne, jak to myslím, prostě takhle se to jako vysvětlit. To si děláš prdel. Catch their trail. Ale my mají tady to oko blbý. Pojď ho. To si děláš, jak mě můžeš Cože? zabít prostě. Počkej, Když ho Jak zabiju? zasuneš a on mi dá damage, to já nechápu. ale jak tě takhle zabil? To jsi měl málo hápek, nebo jsi měl plno? Já vím, myslím, že 10% si bere Twitch, myslím. Hele, a to jsi měl hodně hápek, nebo málo? Půlku. Ally has been slain. Aha, já vůbec nechápu, jak tě takhle zabil teda. Co to bylo? Aha. Nechápu, proč jsem se vrátil, ale. Enemy killing spree. Enemy double kill. Rampage. Pojď, Vejný, pojď. Tak si prdel. Chcípni ty šmejde. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Půjde někdy ta Vejný pryč třeba? Někdy. Ty vole. I seek
Co je? Něco smaza. Z online Jo. shopu. Takže třeba bych si mohl jako něco objednat, jako něco z internetu, třeba něco jako webku a Ale teď jo. takovýhle. Ježkuji v oči, proč vidíte to mástra? Pane bože. Monsters can be made to fear. Jo, co, kameru teď budu mít novou. K Vánocům. Ale jdu ze spoda na ten bot, jo. Hej, ten master. Pojď. Fuck. Jsem celá dojebal, ty. Ten master prostě. Fuck. Ty vole. Já jsem ti říkal, vidíš, ten master prostě potřebuje klid z začátku. Lol, čo na to. Pojď. V, R, Q. R. Hezky. Ne, to jsem měl. Ale jo. No. Ach jo. Ne. Stavení je teď krásně na jednu ránu, jestli mě uvidí. Oh. Mina má kolik? 5? Možná zabral. Jo no, třeba kameru, jestli ti někdo donatne. To ten Nocturne nemá masteríska vůbec. Ach jo, to má zase nejvíc killů s tím. There is the hunter and the hunted. Mají bacha, dám to na bot. Lol. Catch their trail. Ten Týmo. Pojď blíž, Týmo. Ach jo, ten Nocturne. On že chcípne. To se dělá fakt prdě. Znáš Baxe? Znám Baxtrixe. Co to je DP mat?
Ten má za ten. Enemy triple kill, ne? Enemy quadra kill. Tady jsem. To si... Uviděl ten tu. Aga. Jo ne, diplomaty a donáty, to si měl být. Devět. Ty krása, to je dobrý, ale teda tam má straví mít pentakill. To je jako... To je asi hodně těžký, co? No. Ten Nocturne. Ach jo. Ten Nocturne má 6 kg, protože použil 6krát ultinu, podle mě. Ne, teď by měl mít 7. To mysnu. No, takový Ne, ono zahnal. stejně jako nechytíte. Jiný já bych ho chytil. Že mám skoky. On tady nebude. Jo, chápu. Týmo. Jdi do ní, vejný. Lol. Oh man. Ty vole, Satan. There is the hunter and the hunted. Man. Ty vole, já jsem nic nedal, blind. On staré prohrál. Hore není. Ty zase vidíš? No. Už ho nehraj radši. Tak hraju po druhý, ty vole, musím si ho naučit. Když jsem třeba na začátku na sebe ten kill, tak ta hra je úplně jiná. Jo. Ty jsi mi stínul zas tam toho jíčka, tak. No co? No jo, no a co? Víš co, Já kdybych ti za dostal ten level, první bych ho kill zabil, na víš to. co? No co? Nazdar vaníš. Zdrejme tady báníše. Ach jo. Co je? 6:11, to je smutný. Já nevím. Hraju ho po druhý. Já LeBlanc taky. Ty si musíš zvykat. Na tyhle ty sračky. LeBlanc hraju taky po druhý. Jo, jasný, vadí, hraješ každou hru, ty kokot. Nechci? Lol, co tady dělá Jax? Pojďte toho jí. Pojďte toho jíčka! Je mrtvej. To si děláš prdel. Cože? Jako když jsi mě dal rán. No to si děláte. Lol, co to bylo? Ty vole. Vy jste hodně levý, hoši. To byl masakr.
Mám hlad, kolik je? 5. Jo. Podívej. Jej, jaký má attack speed, Bottrk to, jasný. Na něho prostě stačí ten, no, To ještě byl lidi špatně, ten Trinity Force by neměl mít. no to Ale ne, jo. ale na něj stačí postavit attack speed. Ale je to dobrý. Jo. Ty máš tam do hovna. A true hunter never rests. I see gold. Tam jdu. Prosím, nech mi. Co dělá? On tam byl Jax. Monsters can be made to fear. Hej, Prdele. Ten flash, viděl jsi to? Nebo jsem na flashem. Se podívej se, Ne. podívej se na stream. já už potom asi další nepůjdu. No tak, Ale podívej se proč na ne? stream. Podívej se na stream. Proč nepůjdeš u další? Já nevím, zítra mám. Ty si půjdeš učit, jo? Nevím, asi ne. Já jako ještě tady budu, ale že bychom jenom skypovali, protože já si chci dát za ten nízký účet jednu hru. Jo, tak já můžu jít s tebou. No ale máš taky nějaký nízký level. Myslím, že jo. Ale na vestu. Co mám někam postavit? Statik? Nevím. Last Whisper. Asi Last Whisper. Ne, Last teďkon Whisper. statik, ne. Tam bych dal teďkon statik. Abych měl attack speed, víš co? Ale nedostaneš ho. Lol, oni nemají ani jednu věž zničenou. Už pojďme to napravit. Pojďme. Potřebujeme turetky. Šlapni to. Jo, No, jasně. díky. Dej minioni. Tady asi sem dají. To musíme využívat, že trefí něco Morgana. Že jí dala perfektně. barana. Zdám to podívat. Hej, nestupuj. Nedávám barana hudě. Hej, půjdete. Já čekám, až sem půjde tudy někdo. Jdete do nich, jo. Wallmaster. Kde? Kde je master? Tady dobrý, teď ho zapte, honí mě tady furt. Já jsem ho zastunoval. No hezky. Víte, že jsem trefil ten stun, ty vole. A dělejte. Ale kdo ten ta fight hezky rozproudil? Co?
No já ne. Já to byl. Já zabil Mastera. asi Já na jsem si dal 10 double sekund. kill. Jo, běžte. Jsem to endnout. No, No, už to talesky vymazám. to jsme mohli endnout v klidku. Kdyby ta vyní šla, tak asi jo, no. Hej, ten bot. No, hezky. Když já si nastakuju a zastanuju ho, tak ten nic neudělá, ten master. To dá jenom se nemocné. Throws Ebola strike, dealing 200 damage and slowing. Root, jasně, že to není jako mi stun. To tvoje je stun. Není, je to root. Jo. Takže to je jakoby snare. Jakože to můžeš trefit, ale on může dávat autoataky Jo. přesto. Jako Lux třeba. Ne, Lux má stun. Ne, nemá. No má. Ne, Morgana, jako Morgana má. Morgana, Morgana má lock, no. Hej, Master. Myslíš, že ho zabiju? Ne, master. Tady možná. Teď půjdeš je? Okej, Teď pak. taký. Lol, bacha, bacha. Utíkej, utíkej. To, na dvě rány. Lol, ta vejna. Tu tam všichni nechodí tam za nima. Ty vole, ne! Možná. Jde sem. Když napíšeš tohle, tak oni půjdou barona a nebudou pušovat. Vidíš? To je jenom týmo. Týma to neuflošen. Jdi na top spíš. Já jsem chtěl jít se pro toho týmu. Ten mid si zabije. Hezky. Jo, já jsem despora ten. Ty vole! Objednají odstřelí, ty vole. GG. Ty vole, hovno. Ne. Ne, díky, nechci.
Jo, jasně. LOL. Doufám, že to byl Frostwin. Dělej, máš tady nějaký nízký účet, Nemám. tak si budeme jenom skypovat. Dobře. Ale tady i Sopl. Jo? Hm. Jo. Tak běžte spolu, ne? GG, hele, Haxadre, máš teda chvilku, nebo ty, kdy půjdeš Pozvi ho do pryč? Skypeu a běžte spolu, ne? Počkej, Haxadre, kdy půjdeš pryč? Počkej, já jsem si na těch 20 kliků 20 sedlů za ten follow, počkej. No tak to je hodně libový. Jdu na záchod. Tak jsem tady. Nic musím změnit, jo. Tak. Čekaj, když tak já za chvíli přijdu, já se jenom vykoupu. Jo. To co s tím je? Všechno je takhle blbné. Čus. Čau. Jo, dobře, díky Vladimíre. Prachy nejde. Co? Ne, on jde prej na jiný účet. Ale půjde s náma nebo ne? Nepůjde. Aha. Chceš někoho pozvat? Nemusím. Do toho Prengara. Jo. Jenom počkej, já zkusím mít AP. Kdo to je ten třetí? Nevím. No. Nevíš, jo.
Zkusím toho AP Rengera. Dva, abys to nějak neto. Ne, jenom zkusit. Tonight we hunt. Pro jungle, ale nevím. Koho? Bych mohl Volibera, co? Já nevím, jaký je ty mastery skin na A. Počkej, tak jo. Amuma. A ne. Jí AD, AP je na hovno. Já ho chci zkusit na AP. Tady jsem měl dvakrát AD, chci zkusit na AP. Má dobrý to dvojitý V, dává dobrý one-shoty. Čus vám school, proč potom stává hru? Máš smart. Okay. To jste se smitem opí. Čau, no asi jo, dobře. A máme Tristana se smitem. Wow. Tak třeba to bude něco dobrýho. Kráva. Tak už je. Zdar. Jsem ready. To se mi líbí, kuci, jak tady píšete. Jasně, že dáme nějaký play. AP Rengera dáme play. Počkej, já jdu AP a nachal jsem si AD runy. No prdele. No nic, tak příští hru půjdu AP, full AP. Co nechce? Cože? Jak se ti hraje? Já ti neslyším. Jak se ti hraje, bo? Já ti fakt neslyším nějak blbě, jo. Je možný. Nějak hůř tě slyším. Jak to? Nevím. No jasně, virus. Dobrý. Halo. Soplé? No, Už můžeš poslat donate, jestli chceš. nechci. Máš to, abys to mohl poslat, nebo ty videa. Jo, dal jsem to tam, myslím. Mělo by to tam být. Já vím, že jsi Malphite. Jo, ten banán to je Malphite. Scent of prey. Tak počkej. Mám teda nějaký ty, nebo ne? Welcome to Summoner's Rift. Jo, teď jsem si na to vzpomněl, už jsem to přepnul. 30 seconds to minion spawn. No říkám, že dám zase Mastera, jo. Tak jo, beru. Do kapsy donate. Nevím co. Danova. Proč uši? Co s nima? Minions have
You've earned a good death. I've earned the kill. Nemá Nikola to svoje pyžamo, spí v něm vůbec? Jo? Myslím, že ho někam dávala. A proč má tady tohle? Nevím, to už tak hoď do prádla. Ale tak to mi pomohl teda. No tak to je soplíkový ten mikrák. Tyhle tam fakt mám na stranu, tohle. Another piece for my collection. No to nebude. To bude chtít donate. Lol. Co to prostě? Dejte jen to mi. Už jsem tu, čus. Ale teď z toho Rengera to nesir, mám proti sobě Mastera. Jo, no, Mastera. No. Mám 1-0. A hraje i Sob s tebou, jo. Jo, ten hraje Jarvana. Kiro si budu kupovat potom. Je, to zase bude. No a když tak kluci můžete sdílet, co jste na tom na streamu, že můžete sdílet ten stream, abych tady jsem přišlo víc lidí se podívat, jo? Díky. Za koho hraje Sob? Jo, za Jarvana. Jsem to říkal. Co za to? Co za co? Teď nevím, o čem mluvíš. There is the hunter and the hunted. Jej. Shall I take? Za sdílení. Nevím. Budu tě mít rád. Ne, už tě rád mám. Ještě sdílet. Ještě ne, tenhle teď mě tupej. Cože? Jeden starý. Dobrý.
Jo. Čekej. Měj se, ať ti to uzdraví, čus. Jenom tady. Ammu. Ty vole. Piči. Fuck. Zmiz! Lol, ten flash viděl jsi to. Já jsem nechtěl zmiznout. To mám v té prostě nevidět. Okay. Co si dáš pěkně? Kurva jedna. Už je sedmička, zjáš prdel. Monsters can be made to fear. There is the hunter and the hunted. Vole. Ještě ne. Nevím, zítra nic nemáme na učení, jakoby. Jo. Vypadá to, že nejseš. Učení naházený všude, flašky všude. Ne, snad vidím, ne? Co to tady je za mikinu zas? To jak jsem byl nachcípaný, tak jsem tady v tom seděl počítače. Musí být tady ukažená, jo? Nemusí, ale můžu. Takže máš tady skřínku jako práva, no, kolik to je. A musí to být všecko tady, viď. Jo, to taky to má zapůjdu. Zaplatil jsi se běry? Ne, protože dneska tam nebyla. Já se s tebe pícnu. Zítra už je první, takže na zítra nemáš oběd, jo? To nevadí. Jak to nevadí? A dlouho si ti bali nějaký řetízky, jo? No, nevím. Kávy. I'm here.
Ty vole. Tyhle Master, to jsem jak tu předešlo hru, tě. To vidíš zase. 2-3. Já jsem 2-1. No jo. No, vidí to Tristana. Má smite. Už ho nehraj. A true hunter never rests. Za kripla tohle to fakt. Ten Master by si tě ještě vyndal. Dáno. To je. To. Jsem to chtěl pošlout k němu dovnitř, že ho zabiju. Můžu si vzít ten buff. Halo. Mám si prdel. Ty vole, on nezabil, zab ho. Tady. Co mu Tristan? To je pak postižená, ty vole. Počkej, cože? Jak tuším, má ten Malphite. To je Marecko. A zde právě se ty zabrním smitem. Že ho dáme dál, veď, ale ten bez Já tam jdu taky. Když počkáš. Pojď. Hožíš ultu? Nemám. Dělej. Nemám, říkám. Já jdu, ale. Já taky. No, spike flag. Hele, Master. Master. Zerám, ty rám. Wow, ty krávo. Zase ten flash jde sraný, prostě.